Ahoj motorkáři, mé jméno je Lukáš a jsem prodejce motorek z pražského Inveltu. Dneska tady mám pro tebe tohle divocha. Je to S1000RR se čtyřválcovým motorem o výkynu 152 kW a váze pouze 197 kg. Při téhle váze má dostačující výkon pro uspokojení každého jezdce. Motorka je vybavená bezúdržbovým řetězem, titanovým výfukovým systémem s koncovkou Akrapovič, vyhřívaný rukojeti, paket sedačky z a m -kový kola, které jsou odlečený pro lepší jízdní vlastnosti. Motorka u nás sloužila jako předváděcí. Má na je 3000 km a můžeš ji mít za pouhých 550 000 korun. Pokavať je to ale pro tebe dost peněz, nabídnu ti výhodné financování a vybavím klidně i pojistku. Motorka je u nás skladem, takže pokud se ti líbí, stav se za náma v Inveltu a můžeš si ji odvíst třeba zítra domů. Měj se hezky, čau.